Co nejhoršího můžeme pulnout? Hermoso Banega a pak tady ty vole Borja Iglesias, vole. Viděl bych to na nějaký balíček, třeba Alba, Sarabia a Navas, klidně. Dvakrát něco takového a budu asi spoko, ty vole. Ideálně by bylo vytáhnout nějakou francouzskou vlajku. Dembele, Ben Yedder, Griezmann a Benzema. A seš v cajku, udělal si prakticky mega, vole, jasně, protože Dembele stojí 900k minimálně. No, dobře boys, dobře. Není to tak nahypený jako Team of the Season BPL a Team of the Season Bundes, ale snad něco vytočíme. Falbi, díky za 99 korun, 99k, ať padne Messi. Snad si poženal. Tak nakonec jsme to uhájili, ten rank 2. Pohoda, vezmeme obchodovatelný 125k, protože já nevím, jestli do konce FIFA budu dělat nějaký SBCčko. Nevím. Let's go. Rivals, zde je jeden bezplatný žeton, děkuji moc. Dejte to prosím vás do pryč. Kenny Rocha Santos. Foot Champs. S rekordem 28-2. Back to back. Elite 1. 125k, 2 Team of the Season packy, 2 100k packy a 3 players picky. Asi 3 lidi, co tady posílali byty a nebo Risa, psali, že mám piknout pravou stranu, no. Tak já je teda poslechnu. Prej tady v té pravé má být ten Messi, no. Tak zkusíme, vole. Třetí nejsledovanější FIFA stream jsme, wow. Díky moc, boys. Díky. Pak hovnu. Santi Diane Gunok Trezeguet Caldirim. Kde je ten Messi, vole? Mě úplně nebaví jako tohle. Čet levá nebo střed? Levá nebo střed? Někdo ze Sabu. Kacula 5 z 5? Ukaž. Na koho dáme tady? Kapustík, ten nebyl. Ten si myslím ještě nevybíral stranu. Tak dáme levá, podle Kapustíka. No, Oblak by šel, jako no. 95 rating. Možná ho někdy vyzkouším, kde si koupím to ty Varana. Oblaka vezmu. No a teď stačí chat, abyste napsali já a já někomu věnuju tady ten prostřední pick. Kdo to bude? Může to být kdokoliv, nemusí to být sub, může to být nějaký. Vybereme nějakého pleba. A kdo mě padne pod oko jako první, zkusíme tady TM Games SK. Tenhle pick je pro tebe, bráško. 96 PK. Takže zase nic, vole. 95 rychlost, 97 obrana, 90 fyziku. Ale máme nejlepší rating 96, už teď se prostě počítá 96, no. A piky tak 5 z 10. No a jdeme dále. 100k, 1 125k a jeden prémiový, dvakrát prémiový balíček TUTS La Liga. Vezmeme to asi normálně, zleva doprava, nebudeme nic vymýšlet, tady máte 100k. No jo. Mě jebne, ty kokot! Neukazuj si na záda, ty kriple! Jak se jenom opovažuješ Rip takhle víc toho balíčku? 33 po incem kraj. Ne, tu desítku měl mít někdo jiný na těch zádech, ty vole. Oh my bože! No nic, co je tam dále. Skoro ma odjebalo za tebe. Alisson 87? Mal 84, ty 84 jdou taky, ne? Kvůli tomu Ramosovi. No, 20k. A Banega stojí kolik?
Krásnych 50. Tak jako... Lepší asi než drátem, že jo? No nic, back to back. No jo. No je to tak trošičku jako trolí, vole. 90 godin asi fajn. To asi za něco jde, ne? Nějakých 60, 70 třeba. Když možná ne. Možná míň. I když 60 by tak jako odpovídalo asi. Si myslím. Jsem myslel, že Cavani, vole. Napadlo mě první Suarez a to nemůže být, vole, že jo? Protože je modrej, vole. Máš dobře otevřený ten kohoutek? A ještě inform k tomu. Godin 50, no. Jako. Jak říkám. Taky. Lepší jak drátem do vouka. Jako vypadá to, že ještě furt jako kape. Zatím jako kape solidně. Že fakt jako ten kohoutek je tak trošičku jako povolený ještě. Uvidíme, co budeme mít to, no. Uvidíme, co budeme mít v tom totspeku. Já mám takový tušení, že tady nebude walkout. Že asi tři walkouty za sebou asi nedostanu. Asi nemyslím. A tak jo. Dlouho jsem nedostal ikonu. Je trash. To je Buffon. 89, no. 88 je Buffon. K piči peky dobré tocky a naopak, takže asi Jesus na vás a Ter Stegen tě neminu. Já věřím, že padne jeden Francouz. Že budu mít Karima. Podle mě vyjde Karim. Že to je ikon, to je vlastně, no. To je vlastně ikona, vole. Řeknu, že chci mít ikonu a bum. Buffon. Neoficiální ikona. Jako dá se říct, no. Ještě jeden high-rated hráč by tam mohl být. Nějaká 87, asi bych si udal. Aby jsme měli plus nějakých 20k třeba ještě. O, Rakitič, to je fajn. Ty vole, dívej, co já si řeknu, to tam v tom peku je? 23k. OK, a Buffon... 30? 35? 30? Dobrý, no. Jako predikce by podle mě šly, vole. Slušný troll, Francie ST Real. Hej, já bych vůbec za tenhle troll nebyl úplně jako nešťastný. Já bych klidně bral Benzemu. Ať vyjde Benzema. Benzema 1,2 mega. A já jsem říkal, že prostě když udělám 1,1 něco mega, tak budu prostě spoko. Si řekni toho Suareze? Ne. Já nebudu mít tak velký oči. Mně bude stačit ten Benzema. Fakt mě bude stačit Benzema, chat. A tady vlastně, když vyjde argentinská vlajka, tak to nemůže být Banega, že jo? Protože Banega 88, tam nejsou 3 88. Tam jsou jenom 2. Takže když vyjde prostě argentinský walkout, tak je to jasný Messi, vole. Ne, fakt, stačí mě Benzema. Benzema i je. Prosím, Benzema. No, ale tenhle kripl. A může tam být Ben Yedder. Už tam nemůže být Dembele. Kolik stojí tady ten? Jo, může tam být Ben Yedder. 113. Ten ani nevím, že tam je. Počkej, Banega je 89. Aha, tak v tom případě jo. V tom případě může argentinský walkout být asi Banega. Co tam je dál? Tak to je trash. To je trash. 100k. Parejo 80k. Kaňales 40k, vole. This is so bad. Že tak se mi to líbí, jak se ti toto může líbit, kámo. Jak se ti toto může líbit, vole. Takhle se Elite 1 hráči neodměňují, vole. No nic, furt trvá moje nabídka EA.
Nebudu na tebe naštván, nebudu rozhořčen, když tam uvidím francouzskou vlajku. Ať to bude kdokoliv, vole, teďka už. Teďka mě bude stačit tady ten Dembele. Fakt. Fakt, že jo. Pojď. Pojď. Viva la France. Prosím, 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 prosím. Ne. Desátka! Co si dělá? Ty pičo! A ještě dabuj ty kriple! This is so bad! This is so fucking bad! Devadesátka, vole, kanál! Ty krávo. Toto jsme chceli, no toto jsme nechceli. Si říkal, že jde vytáhnout miliony. Všetci, co tam může být, jako ještě, vole. Toto jsme CHC. Ne, to jsme nechceli, jo. A N A L E E E I. Nechceli, Jacobi, díky za 200 bitů, kámo. 60. Dalších ty bylo 60. A bane, teda banega, na vás je za nějakých 100 něco, ne? This is so bad. Čet, kolik jsme z toho udělali? Z těch odměn celkově. Už se dostali nějakých 800k. Tohle je to nejhorší, co mohlo padnout? Vlastně jo. Vlastně jo, to máš pravdu, no.